Ahoj, děti. Jsme na straně 33, nadepsané C3, a pokračujeme druhým cvičením. Čtete zadání. Mhm. Spočítej a napiš. Počítat máme krychličky v těchto stavbách. Podíváme se pro inspiraci na. První stavbu, jo, ona byla na začátku takhle u sebe a Matýsek, aby jsme na to lépe viděli, nám ji takhle roztáhnul. Začneme počítat tu oranžovou část. Tak, čím začneme při tom počítání? Aha, tím základem, tím spodkem. Takže 5, 6, 7, 8, 9, 10 krychliček je v tom základu a nahoře je. Ještě 6, takže 10 plus 6 to rovná se 16. No a to, co zjistíme, vždycky zapisujeme do příslušného rámečku. To už znáte, takže tohle byla jenom taková ukázka a podíváme se. Jo, tak to je tahle ta stavba 10. A no pro jistotu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A tady nahoře 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo. 10 plus 6 rovná se 16. A dodělám ještě zelenou část. Tak ta je stejně dlouhá, ten základ, takže to bude 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 a 7, 17. A modrá. Zase je to stejně dlouhé, pro jistotu přepočítám, abyste mě věřili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jasný. A teďka nahoře. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 18. Tak, ukázka počítání krychliček v první stavbě. Asi víte, jak, to, jak máte pokračovat. Prosím, přerušte video. Za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, tak zkontrolujeme. Tady bylo 16, 17, 18 v řešení 16, 17, 18. Výborně, tak a jak jste počítali stavbu? Tady tu, tu dolní. Tak 12, ano, 10 a tady 2. 15, 10 plus 1, 2, 3, 4, 5. Ano. 19, 10 plus 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak to máme tuhle tu stavbu. 17, ne, ne, začneme od toho žlutého. 10 plus 3, 13, 10 plus 2, 4, 6, 16, 10 plus, hele, 2, 4, 6 a ještě 1, 7, takže 17. Tak to máme zkontrolovanou tuhle stavbu. No a teď ještě Tady je růžová část 10 plus 4, ano, 16, 10 plus 2, 4, a tady jsou takhle dvě taky, 6 a 20, takže dole 10 a nahoře také 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, přepočítal jsem to pro jistotu, i oni to mají správně a vy samozřejmě, že také. Gratuluju!